Začněte. Ty vole! Tak to je poněkud těžkopádná strategie. Vidí zábava. Takový šerp. A jsou tady mezníky. Ale tohle ne, teda. Co ne? No, to je úplně na stračku. Já chci nový meč. No jasně. Dobrá otázka. Ale nech to. Ale Honzo, ta noha. Aha. Honza nemá nohu. No pojď sem, pojď sem. Ovšem tak to vylučuj. Jo. 1-0 vede Vítek. Tak pokračujte. Cože? Počkej. Na 2 vítězníte. Jo? Jo. Jo. Nesmíš ani držet, ale Vítku. Když já nedělám. Myslíš taky neříkám. Taky. Ruka, druhá. To byl ruka. No. Co? Rozhodující souboj. No, ale to jsem taky trefil. Jsem ti usek hlavu. Já tě jako... No tak nic, no tak znovu. No tak znova. Tak druhý rozhodující. Amy, no počkej. Amy. Plete se tam nějaká chlupatá koule. Je věrný oř. Lehni. Věrný oři vypadni. No tak. Kenek. No. Ty vole, vypíň bomby jste. To je obočí. Tak ovšem tenhle švih, to bylo všechno. Co to bylo? Nic. Jo. Ruka. No a ty taky. To byly prsty. Dramatický konec. Zatlačí si kolik do náně. To byly tyhle takhle přes prsty. No počkej, ale co ty prsty? No proto. A ty už tu ruku nemáš. Má. Jo. Další. Jo. Ještě ne, video rozhodčí to ještě ne to. Ne, že bych šel bát. 1. Start. No, takže to vypadá, že Vojta vyhrává. Ale možná vyhrává Vojta. Ne, je to jasné, vyhrává Vojta. Co to bylo? Ano, Vojta dostal Vojtu. Já jsem tě sejmul na začátku. Dobře, teď se hádají. Počkej, jsme se tady hodili Musím takhle. dohodnout, kdo komu se usekl. Tak 1-0, jo. Je to 1-0 pro Vojtu. Podle mě je to můj prst. Hej, jen tak náhodou, pro kterýho Vojtu je to 1-0? Pro něj. Co to je za šmelu, tyjo? Tady někdo šmelí určitě. Vojtovi upad meč. Počkat, takže připrava na druhé kolo. Tady je vidět rozdíl velikostí, že je Vojta vyšší než Vojta. Takže začněte! Start! Mizerové! A Michalče, levačkou to není můj styl. To je do čeho? To nevím. To je ruka další podle mě. Já to mám rameno. No tak si vyber, buď mrtvej nebo ruka. Přišel o ruku. Trochu ráno by přesek klíčníku. No takže jsi mrtvej. Pojď. 1-1. Tady...
problém jsou přivázání ke stromu. Teď! Čo, jak ty vypíchlo oko, to je dobrá. Budeš ho muset mít zavřený. A teď se podívej se na tu techniku, jo? Zabo! Bij! Zabij! Ruka ne, leva. Ano, tady je Vojta pouze v kroužkové košili a plátovaném brnění. To stavím takhle. Zatímco Vojta je obrněn úplně prostě. Všude to žil takhle jako. Já nevím, já si to jenom tady. Tak co rozhodčí? Co rozhodčí? Kam to? Jsou obě ruce, jako to je jasný. Rozhodčí je. Koukejte, za co hrajete, hoši. Jo, o co? Za co? Tak. Zadarmo. Kurla, morde, je. Honza je D'Artagnan. Bylo do ruky, ne? Tady je styl Honzových nohou. To je úplně vidět, že byl vychován pro boj. Tady je vidět práce Kubových nohou, to je vidět, že opravdu není moc dobrý šermíř. Nádherný zásah. Zkouším teď. Teď. Ano, Teď to bude klíčové. Kubo, teda Honzo, strašně bolej zuby, když tě strkne do meče, který máš v puse. Jo, díky za radu. Zemřu jako muž! Zemřeš jako žena! Tak to ne! Kolikátý je kolo? Druhý, kdo vede? 1-0 pro Kubu. A už to měl z ruky. Oba dva podle mě skončili bez rukou. No, teď to bylo opravdu To bylo? 1-1. Takže je to 1-1. 1, start. Ta Dexter. Jdi pryč. Já si nohou trochu. Pojď sázet. To bylo. No a já taky. Kubo, do něj. No tak jo. Teď. Kurla, morde, je. Tady je znovu vidět práce Honzových nohou. I jeho rukou. Menguš. No tak teď jsem na holičkách. On má 10 000. Ne. Aj. Ne, to mi dal teďka on. Boj! Tak dělejte, bojujte, ty vole už. Máme bojovat. Kolik to je teda? Tak jo, 1-2, svobodně. Au, ruka. A je. Tak to vypadá zase na to, že to budu muset dát. A nebo... Kolik je to na série? 1-0 pro mě. Teda teď už to vypadá, že to bude 1-1. Si to oči. Unikaj na tomhle straně. Ale tak si rozmluvej. To ještě za špíně. Dios, jo, aj. Hele, Gio. Hop. No, Gio. Ne. Na ní Gio.